Červené světlo pro lepší spánek. Studie ukazují, že modré světlo před spaním významně zhoršuje usínání i kvalitu spánku, snižuje hladinu melatoninu a narušuje naše vnitřní biologické hodiny. Takový dlouhotrvající stav může vést až k rozvoji duševních či fyzických civilizačních chorob. Bylo prokázáno, že jedna hodina čtení na mobilu před spaním omezí množství melatoninu o 50%. Melatonin je spánkový hormon, který nám pomáhá usínat a dobře spát a navíc je nejsilnějším antioxidantem v našem těle, takže přes noc doslova opravuje naše tělo. Proto je 90 minut před spaním vhodné buď nosit červené brýle blokující modré světlo, anebo přepnout osvětlení v domácnosti na červenou, stejně jako displej svého telefonu. Červené světlo neobsahuje modrou ani zelenou složku a proto je vhodné pro spánek. Studie ukazují, že červené světlo před spaním zvyšuje hladinu melatoninu, zlepšuje spánek, regeneraci, hojení tkání a fyzický výkon. Pokud vás trápí špatná kvalita spánku a mizerná energie přes den, našroubujte do svých světel nové Brainlight žárovky a 90 minut před spaním je přepněte na červenou barvu. Nezapomeňte však do červené také přepnout vaše telefony. Výsledky přijdou už první noc. Dobrý spánek je alfa omega celkového zdraví. Dobrý spánek rovná se lepší život.